A nyní jedna šokující zpráva. Ženy nejsou biologicky nastavené na to, aby zvládaly současně drhnout podlahy, drhat ozdoby a trhat rekordy v honbě za titulem bydlenka roku. To je ale překvapko. Nejnovější vědecká studie jasně dokládá, že ženy jsou v multitaskingu úplně stejně neschopný jako muži. A co víc, obě pohlaví to stresuje úplně stejně. Pověra, že ženy mají 8 rukou a v hlavě Siri a Google kalendář, vychází z prostého faktu, že to za ně zpravidla nikdo neudělá. Takže až zase bude někdo tvrdit, že ženský mozek takhle od pravěku prostě funguje, tak ať to feministky nekazí. Vysvětlete mu, že tenhle názor je zhruba stejně moderní jako pěstní klín nebo Kopčevova past na lumíky. You're too late. My apologies.